Guten Tag. Mám tady balíček. To drev. Čus. Balíček na papu. Tak. Podle názvu videa možná už víte. Je to MRE. A teď jsem zapomněl ten název anglický, jak se to teda... Jo. Takhle no. Tak ty máš mít ready to eat. Ne. Jo, vlastně v podstatě ono. No ty taky. Ani ne. Máš chicken meat. Ne. Chili a makaroní. Tak. Tady máme. Faktuju. To je to těžko. No, tak co čekáš? Je už krabice to nic. Vidíte? Jo. Tak, tady to je tvoje. A já mám tohle. No, menu 19, to jde vidět. Já mám tady. Menu 10. No, to je možný. Tak. Musí říct, co to obsahuje. Prázdný. To není. Tam dá rason. Ty víš, co to je? No, nevím, co to To je. je snack braid, takže chleba nějaký. Jo, pojď, to je ten pytlík. To je chleba, nějaký chlebík, no. To je ten pytlík s tou reakcí. No, to je zavřený, podal co si ty chtěl čuchnout. No to se utrhne. To je nějaký ten pytlíček, kde jsou ty žvejky, to leťák, sůl, kečup, takové nějaké šťoumáčky. Tady lžíce. Tady omáčky. Tady je ta lžíce. To je ten sejra, tavený. Kakao nebo? To je tak kakao. A tady to myslím, že je rovnou i flaška, že to stačí jen nalejt. Jo, do toho naleješ teďka vodu nebo co? Počkej. Tady voda nebo mlíko? Počkej, tady to je napsáno někde. Ale stačí voda. To je to, má být nějaká čokoládový koláček nebo něco takového. A to je to ten pytlík, do čeho se to dává to jídlo tady s tím, tou reakcí, se tam také nasune. Tady to je... To není to jídlo. To je nějaká ta... tady v tom menu 19 je nějaká ta ovocná... Ovocná, tady to je zrovna, počkej, tady to už napsaný, blueberry, takže borůvková. Nějaká borůvková marmeláda nebo... No, marmeláda. No, omáčka, jakoby směs nebo... Jo. A to je to hlavní jídlo. Taký masíčko. Jenom maso jsem si dával. Tak a já tady mám menu. Desítku. Chtěl makaroni, takže všechno dovnitř. To je co bude, to nechal. Mám tady to zrovna to hlavní jídlo, čili makarony. Tady mám... Tady to je nějaký koláček, ale... Jaký? To tady nemůžu najít. Je to nějaký koláček prostě, ale to možná bude ten mrkvovej. A skytlsky. Tady jo, limonádu. A Dostal jsem na limonádu. Ty jsi dostal kakao. Jo. Mám limonádu. Tady je sejra with jalapenos, takže nějak palivější. Tady to je ta na vodu. Nalejete vodu a ten lžičku. Ten ohřívací sáček, nebo ten sáček taky s tou reakcí. A tady je všechno, tady cukr, pak sůl, vejkačky a to. Jdeš rozbalit, ne? Co? Jdeš rozbalit? Já to rozbalím tady tohle. Já nevím, co tam je všechno, tady je to leťák. Nebo, jo. Klikačky,
2. Syrky jsme nedostali, no? Já jsem dostal, ne, tam mám. Tady to je freeze dried. To nevím. Tohle to je creamer. Co to tu je? Tak něco k jídlu? Nebo já nevím. Ne, to myslím, to bude něco do kafe. To je možná ta káva jenom, ale. Tady to je sušený mlíko. Do té kávy tohle. No, asi jo. Jo, to je ten červený pepř, který prej hodně pálí. Jo, krekry, sušenky 2. No, ionizovaná sůl, cukr. A tady to bude... To ani nevím. To nevím vůbec, co je tohle. A tohle to jsou sirky. Teď můžeme zkusit, jestli škrtají o něco. Tak jednu úlohu můžeme zkusit dostu. Ne, Jo. potom. A pak tady mám tuhletu, do které si dá to jídlo. No. Tak první si jdem teda uvařit ty hlavní jídla, nebo ne? Nebo nejdřív ukážu, tak nejdřív ukáž, co tam máš ty koláčky a tohle. Tohle. No, nejdřív ukáž. Jak se posuň. No. Tak. První lžičku. Dáme syra, tak mám stranu. Moc si dones vodu do toho kakao. Jo, to dáme super. Tak sváně se tohle. No, nějaký koláček. Kouký pěkně tlustý, ale. Čokoládový koláček nějaký. Mhm. No to by si... Teď mám nějaký koláček. Jo, to jsou ty. No, nějaký 2 chlebíky, na to se dává... To Buď bylo. ten sýr se tam dá dát, anebo mu... Já to mám to maso, ne? Tak já si to můžu dát takhle jako. Baš, no. To je moje. Máš tady ten sýr. No tak teď si to tam dám. Si to ještě nechám. No. Je zvláštní. Takže tady ten koláček asi bude mrkvovej. To by tam bylo karot, ne? No právě, ale tam nemůžeme jít, ale řekl bych, že bude mrkvovej. Nebude, ale to bude nějaký. To je nějaký. Perník. No. Nějaká sušenka tady. Do not eat. Já jsem to dostal taky. Tak kdyby tam měli sbírat nějaký aláhové. Pěkně to voní. Jaký musnové, aby se nemyslel, že tak žrádu. To je, pěkně to voní tohle. A pak tady ty 2 krekry. Které jsou fakt jakože nalisovalý úplně. To jdu vidět ten tvar těch krekrů. A to. To bylo tvrdý, jo. Naříznu. To budou nějaký kukuřičný, bych řekl. No, obyčejný kreky. No. Tak já to vytáhnu. Dva jsou tam. Ještě jeden prasknul. No. Tak, co tam mám dál? Jo, tohle. A pak normální štětosky. Že to můžeš vysypat. Ale no, normální, oproti českým je to daleko větší, jako český jsem někam takhle senka pocať, malinký píč, ale nemají to, se mají. Pro vojáky, jo. A pak co tam mám dál vlastně? No, to hlavní jídlo a to pití. To si taky ukážeme, co se udělá. Jako, máme to poprvé, to MRE, takže ještě budeme failit, no. No, je to možný. No a pak tady mám tu chilled makarony, no. To jídlo. Taková... Tak se máčkni na moje. No ty tam máš masíčko takhle. Ne, tady to ne, tady je to. No to je To jsou ty borůvky. A tady mám dneska taky masíčko. Chilled makarony, tady je to napsáno. Počkej, jestli to bude vidět, to je celkem laské, tady chilled makarony.
Tak. To naskládat teda do toho svého, si jdete tady na stranu. Já jsem mluvil. Je tady natrhnout. Do stranu úplně. První jde to asi udělat tři kulturářky, takže tam vidíte, to zahránete. Ještě první. Neschodí to nějak. Já to otevřu taky rovnou. No, to je to. Pojďte tam lévo disky zjistit. No, potřebujete ty disky. Myslím, že disky jdeš tam. Tady tam ne. Tady to nemáš jíst. Jako, můžete je cítit. No to nesmrdí. To takhle nič. A po tady ty dvě disky jak jsou, tak se to Uprostřed ta by to- voda. No, jo. tak nějak cca ve prostřed, ale když to přeleje, tak to vůbec nevadí. To skládám. Jinak by tam neměly být vůbec žádný díry, protože jsme viděli video, že když tam bylo jakoby ty díry, tak to zavřel a stejně úplně to začalo kašlat ten kouř. Pára. No, pára. Ta voda se nevypařila a myslím, že to neměla moc teplý z toho, jak mu to teplo všechno uteklo. Ohřálo mu to, ale ne úplně. Ale že máš, no. Máš jedno. No. Já to tam můžu naspat do boji. Počkej, Jo, to taky? jo, každý z jedné strany to se ohřívá, to mají teplý. Ale tady to se nejí, ne? To se jí teplý. Jo. Jo. To dobře, no. Tak bys to chtěl jí studený, to máš jakoby, když máš třeba tohleto, ne? Čím se to jí? Tohle. Takže to se může jíst teplý, jako taková přesní dávka, no. No, přesní dávka ne, ale prostě teplý ovoce, no, když si někdo dá prostě No. teplý ovoce. Ale tak se to poskládá a dá se to tam takhle. A to ještě tady to šoupnu, bude to mi krásně mezi tím. Já to mám okno takhle. Když to víš, ono to To mám hezky. Obě dvě a ta síťka s tím je uprostřed. pak se to jenom takhle veme. Asi toto a dá se to do toho, to jsem si to teď dal. Do tohohle takhle. Tak se to tam dá, dovnitř. Už to poskládal. No dole takový, no jenom to tam prostě vohneš, no to bude držet. Tak se třeba o ten špatr opře, aby to bylo nějak jakože nahoře, no. Teď bude ta chemická reakce a... Já do skleničky pro vodu. Jo. Teď to předal, no to nevadí. No a teďka si že to nenacpu, ne? Já nacpu. Chceš nějakou reakci? Na chvilku počkej, jako. Pořádně to neuchází ta pára, nic to. Aby ti to nebouchlo, vole. Aby to zem nafouklo a... Malinko to syčí, no. A fakt miniaturně. Já si to taky naleju teda. Nevím, uvidíme. Dá se to zalit normálně špinavou vodou, to je úplně jedno. Jak dlouho se to má uvařit? No cca 15 minut, ne? Tak to má být naklněný, ne? No už jsem to kurva předal, ne, dobrý. No jako já to cítím už teď, že je drobítek. Mě to To jako... vaříš hnedka? Ty jsi to nal asi blbě, vole. Nalez to úplně. Ne, hele. Tebe už to vaří, jo. Počkej, já to zkusím dát. Tam má být jedno, ti říkám. Já mám málo vody. No taky tam přilej. Či. Tak nevíme, kde jsme skončili, ale... Už se no, ale nevíme, jak dlouho to netočí. Takže tady se otevřel ten sýr a ochutnali jsme ten cracker. A no. A počkej, až Já jdu ochutnat na ten tom. tvůj sýr ukážu. Byl takový oranžovější, jak ten můj. Já si taky dám sem. Zkusím takhle rozpatlat.
No to udělám taky. Já dám prstem. Maznu na ruku. Ne. Je dobrý. Hodně dobrý sejra. A tady je můj ostrej. Můj ostrej. Můj ne. Moje. Nechutná. Můj? Hm. Normálně, byl to jako sejra. Slaný. No, to je docela pálivý. Dost? Ne dost, ale jakože cítím, že to je pálivý. Věřím, že to možná nebude. Nesvíčí to nic. No ale se rozehříváš, ty víš. To nebude. A ti dám kousek toho sejra. Já ti dám pak ten můj. No chceš ho mázat na cracker? Ne, dobrý. Jdu ochutnat ten koláček, nevíme jak jsme skončili, jak se nám to vyplo. No, tady máš. No, čili sejra, normální. Ne, není to nic strašného, tak to lámce štípe. No, dobré jakože. Jdu ochutnat ten můj? No jo, mohl by si sem. To je jak to vypadá. No, taká veselá kráva. Máš takovýho. Ale lepší určitě, pro mě teda. No, Chuťově. má lepší chuť. Já si ještě kápnu to. Koláčku. No dobrý. Tam takhle ten můj sýr. Chlemníka tady. Na začátku ten můj sýr fakt chutná úplně jak veselá kráva. A po chvilce je z něj ostřejší veselá kráva. Ale fakt to chutná jak veselá kráva úplně, takže cheese prejít with jalapenos. Takže prostě pálivější, no. To je ten koláček, je luxusní. Nám to uklidnění. Toho pod stolem. Tak a já si také už jdu udělat tu. Ale prvně já, protože já už jsem si to udělal dopředu, tak kameru naměřám. To je moje, jo. Jo, já by byl. Takže já už jsem si to udělal dopředu, a teďka to vylej do skleničky. A já si to zatím přesypu do toho sáčku. Můj to hezký, čokoládově. Doufám, že to vyliju pod celé stolem. Ne? Jo. To je výživný. Počkej, já si kouknu na tohle. Je to takový žlutoušky vevnitř. Tak asi si to doliju vodou, no. No já jsem ti to říkal. Ale víš co? Je ta flaška z vodou, asi si drobítek na to naliju vodu a vypáchnu si aspoň ten vnitřek ještě. Já to nasypu do toho. To si ochutná pak to tvoje pití. Ty můžeš pak ochutnat to moje. Je tohle? A já si to tam naleju teda. Já nevím pokač, to je jedno. Takový šášek s chcankama. To bylo žlutější. No, to by bylo, no. O, tak jsem to neskoušel. Zkus to jako slomit. Čum. Takhle. Zkus to. To pomíchám. No to ještě doliju vodu. No fakt silný jako. Jsi to chutnal už? Ne. Ale tak se podívej, jak je to hustý, no. No to zase ano. A já si to nenosím do skleničky.
A to bude nějaký jako lime, takže limetkový a To máš ty zelený, ne? no to byl limetka. Jako fakt nechápu ty Američany, proč mají tak sladký pití. To je fakt hustý tohle jako. Tak jsem na to zvyklý. No. Ještě by tam to tak zbytky bylo. Já s tebou přutadí. Já si myslím, že to bude. Je to dobrý, taková limonáda prostě. No. A na to, jak se říká, jak je to sladký, tak to ani moc sladký není. No. To je to, oproti tomu je Brutus. Je to dobrý, ale sladký jako. Co je? Já myslím, že už je to hlavní nebude. Tak já si ho jdu otevřít taky. Je to jako mrtvý. Děkuju. Jako pálí to? No. Jo, to je tohle, to bude sama, no. Já jsem viděl, že to nebude to. No, to viděl škoda, jako škoda. Pojďte, smrát. No jako, nebudu to zavádně. Je to ještě vaří. No to vaří samo sobě. Já si to teda jdu. Skrandou, si budu teď. To je to dokonce. To je, to se na tu moře, ale to je takový vaří, vole. No, na moře, vole. Tak já se to takhle vemu. Jako taká trvá otevřít. Já mám to, víš, čelej, chytej se takhle. Jak? To nepálí. Jako, pálí to no, ale nevím se, jak to zmáčknu. Nevím jako, to je jako tady ti hodí. No jako pálí to no. To by se dalo. Tak nežere, nežere. To mi zahávější, to je hustý. Tak já si otevřu meníčko. Jo, to je tohle. Vypadá to nějak takhle. Takový makarony jsou tam a mašíčko. A bude to chili. Tak já si jdu prvně. Tam vykydnu. No to máš má kolínka. No. No to taky vaří už. Ale nechali jsme tam jako dost dlouho, takže. No jo, vole. Jo? Teďka už to tam vykydeš, jak to máme tam je. Já tam jenom. Jako voní to hezky. No. No jenom nějaká školní jídelná, vole. Ne, to ne, to je. Počkej, máš tady maso. Pokusím si to vyškrábat co nejvíc. Tak já to opřu tady. To nasměruju na tebe. Já si to zatím nějak rozpnu, už je to na tebe. To je to. Měly být ty borůvky. Počkej, to jak nazumuju. No. Teď se nehejbe s tím talířem. Ní. To vypadá jak dovnitř. Jako vypadá to zajímavě, no. Ale voní to pěkně Jako borůvky. No. Jsou to borůvky, že jo? Jo? Blueberry jsou borůvky, ne, myslím. No, nevím. A já tady mám i ten red pepper, který chci pak vyzkoušet. Tady. Tak a já jdu ochutnat tu chili a makarony teda. No já počkám na tebe. Jsou to úplně rozmíchané, protože já to mám nějaký úplně na sobě namačkaný, ty vole. Tak. Teď hlavní chod, nebo všechno hodnej. No, předkrm. Tak já taky jdu. A tady ty nejsou kolínka taky obrukovaný, jak máme my. Je to dobrý, hele. A to, nevím. Jak si to můžeš osladit? Ne, sladký je to právě že ak moc. To jo? No tak. Jako, není to špatný. Jo, je to dobrý. Dá se. Je to dobrý, no. Tak já bych si za můj vkus malinko víc přisolil, no. Tak ochutnej, no. Dobrý. Budem kusy do masa. Jako fakt to pálí, jo. Jsou větší. No, dobrý.
Popálí to, no. To je docela slušně, co? Ne. Chceš to chodit na red pepper? No. Jo? No, jdu se nebudu vytetovat. No tak dobře, dobře. No to fakt jako pálí ten red pepper. Dobrý. Kurva. Ne, pálí slušně. No, nic to říkal. Je to vůbec pepř? Jo? Je to čili namatý? Ještě bych musel vidět ostatní menu. Jaký je. Jak tady to jako dá se to jíst, no. Je to dobrý. Jako nevím, co lidi říká, že mre. Jako každý moc choda nemusí, no. Jako že z toho lidí z toho chutí se říká taky, jo. Takže některý lidi jakože chápu, že některým chodna nemusí, ale některý prostě si řeknou, že to je z americké armády, že to bude hnusný. Putinovi zalové. No, taky se tomu tak dá říct, no. Ale, no, prostě takový ten názor, že prostě jste u sračky a takový. To je prostě už názor člověka, no. Politice, no. Taky. Nebo, určitě tam chemie je, aby to díl vydrželo to jídlo. Když je to vákuově, tak tato ty chemie nemusí být, no. No to Nejlepší je fakt, když je to konzerva. Jako dojet jsem to s přehledem. Taky, to je v pohodě. Je to ještě ten sýr. To není. Já jsem ti to říkal, že to není To cukr. je limonáda. Fakt? Tak si to nalej. Jo, voní tady to je. No, počkej, já si vypláchnu. Tak si vem do té druhé, tady to je úplně čistá. Máš to Tak už výborný. tam doleju. No. Teď jsme zahledali tom To jídlo, no. tu reakci. To je jaký šumák, ne? Jo, tak to je šumák tohle, tak to bylo fail jako prase tohle, no. No jsem ti to říkal. To bude ostružinový, nebo něco takového. Rozbery. To bude malina nebo? Asi... Malina není taky kyselá, no. Já nevím, hele. Ty máš ten obal tady. Malina, jsem ti to říkal. Malinový pití. No ty vole. A možná, To je spíš barvivo než pití, ty vole. no tak,